já bych si říkal si do Nizozemí. Přestože jste sem přišli dneska slavit, tak bych chtěl vás všechny, tedy společně hráče, vás fanoušky poprosit, abychom věnovali 30 vteřin potlesku a vzpomínku, protože to, co se stalo nám, to byla jenom sportovní událost, kdy jsme skončili prohrou, ale to, co se stalo v noci, když se zabil liberecký hráč Pepa Šural, při neštěstí a 29-letý život vyhas, a je to taky hráč, který se výrazně podepsal po liberecký úspěchy, tak mu pojďme věnovat 30 vteřin báječného potlesku. Děkuji.